Koho to tu máme? Ahoj. Ahoj. Kdo to přijde? Mikuláš, a kdo jsi přišel? Andělem. A kdo ještě? Čerti. A ty jsi pro něco připravil dneska, že jo? A co jsi pro ně připravil? Říkanku? Uh-huh. No a umí hezky, že jo? Uh-huh. Tak povídej. Nemá u té čerta na zeď, co když se to ožije. Máma půjde kamarádi čerty, vůlka bez pět. Ula, vraží! Je dobré! Vraží nás! Ty si bez pět. Podívej se na tu bez pět, tady. No, vyžerej čerty. Čerty nejsou žádné žerty, na to znáte spádek. Jo. Lidi začínou čertit, hned se vstýdová jen. Proč baručí vyhrojí, pak se musí to prajde se. Lidi začínou čertit, nepomůže vůbec nic. Není lepší mít se rádi mít. Hledě na svět zvesela, nemalte čerta na zeď, nemalte anděla. Lobby. Naše kniha v říchu. Ne. Ty mají doubek. Ukaž doubek. Kdo nemáš? On tam jde. To vytrhajme klidně hned. Chceš hned? Vyvrtat, veď. Od četu ne, veď. Že ne. Nechce se nechat od četu paní Kupařky. Já bych to ale udělala. No, ne, udělala. Nech ho. On nám slíbí, že se nechá ušetřit, veď? Slibuješ to? Jo. Cokoliv. To je všechno, co tam máte. Nemají tam žádný říky. Nemáš, jsi opravdu hodný? Je mohný. No jo. Letos nás překvapili. Nemáš to zvednout. Čerte, připoj se na věci a podívej se. Můžeš to zvednout, to nevidí přes pouty. Ale to jsou jenom malinkatý čerte. No ale blbý. No ale ty jsou malinkatý. No, každý u nás líbí, že to vylepší, veď. Já mu nevěřím. Určitě. Koukám mu to z očí. Myslím, že tady zlobí někdo úplně jiný. Tady zlobí tatínek, tady je zlobí. Taky špatně, taky špatně. Malinka, když si tady hubu. Nějakou hodinu, veď. Jo. Boží dar. Ty, no, takhle hodný zase nebyl, hele. To neuneseš, ani. No, když ti nezávidím, tak. Jak se říká? Děkuji. No. Tak to všetí to odnosím na stranu. Uj, hodné, uj, hodné. Tak čau. Já tě budu starostí, že jsi hodné. Starostí, že jsi hodné. Bude hodné, ve. Bude. Budeš velice tě na půstu, podívej. Ahoj. Tak děkujeme.